you know, young rich niggas. You know, so we ain't really never had no old money. We got a whole lot of new money though. Hey! Raindrops, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Se to jinak nedostanu. Teďkon se nacházíme v Jump Parku a jsme v šatnách. Já jsem strašně zrá, jak to bylo vypadat vevnitř, takže vám to ukážu.